Já vás vítám u mýho prvního videa z hry Stickman. Dneska jsem tady s youtuberem 12. Takže tam Stickmanovi jde vlastně o to, že my jsme Stickmani. Ty co to... Takže tam budou dvě barvy, co se dá tam ovšem nastavit, a já budu modrá a tady 12 bude zelená. A já to nechci zdržovat a jdeme na to. Ano, takže... Pojď, pojď mi dole hezku. Tak si to na začátku hezku. Ne. Ale mě to vůbec nejde. A my se vůbec tady je naše ulička. Jo, tam jak byla ta vlajka. Jo, ta česká vlajka. Tam jak byla ta česká vlajka, tam byl náš dům. 12. Je to nefér. Tak jen, prostě ticho a... Ne, on mi dal ruku mezi uchyl. Tak jo. Hej, a dáme to. Tady jsou dva gianti, ne? Jak mi máš všichni do hlavy? Počkej, stop. Dáme si ji? Stop. Můžeme už máme jenom poslední, ne, už nemám. Už nemáme. 12, pojď se na mě lepí, au, moje hlava. Jo, pěkně. Oni tě umřeli? No, já jsem umřel. Jo, a pěkně jsem mu nakopal do hlavy. Mě taky zabil. Tak kdybych je to, ne, kdybych je zabil oba. Ale to se nestane. Asi ne. Tak to dáme ještě jednou. Tak jdeme na to, pojď. 3, 2, 1, jdeme na to. Budou oba dva po mně. Ale auto stejně jako ten český. Proti sobě máme tady ty dva obry, ale za to je to férový, protože my jsme hodně dobrý a jsme taky dva. Tak, jdeme na ně! Ne, ne. Je malá pravděpodobnost, že je dám. 12, myslím, že to dám. Takže mám jenom 15. Takže mi to tam ukázalo. Dar. Ten. Pojď. Ty nejsi mrtvý, na to nezapomeň, jo? Nejlepší je mu dát nohou do hlavy, že? Proč to teďka na mě přivolal? Protože on mě má nohou k zemi. Ještě se dostal.
malinko. No malinko. To nedá. Budu to dát. A dá se... A ještě... Dá se to... Je to hra. Je to hra na mobil a můžete si to zahrát i že jako player 1, nemusíte to hrát jenom 2 a můžete hrát tak pojď. A jenom ta hra je celkem dobrá. Děkuju. Tam to nedáš. Já dám to. Ne. Já jsem hvězda, koukej. Uj. Já se za mě srandu. My jsme se ty kola nezabili ani jednou velkou. Tady to už je těžké. Level 10. To je docela těžký, ne? Když hraješ player 1, tak to je celkem lehký. Protože tam máš, myslím, nějaký zbraň. A nemáš tam ty velký. Pojď nahoru. Počkat, nechci formata. Nahoru. Au. Ne. Já to pořádám, on to hlavě. Kámo, on už to půjde. To bylo to měl sílu. Protože já jsem ho pořád jednou nohou popal do hlavy. Tam ho a nehejbal se. Omlouvám za to. To nemusím dát. Ne, to nedám. Rabe, pojď za mnou, no. Já se bojím, že se na mě spotočí a na mě nechci jít. Oh my god. Pozor! Pojď! Kde to dal? On mi dal. Já si budu tady. Hej, to je strach. Protože on do mě nejde. Já se strach, že se takhle blbě správně. Ne, pojď, hlavu mi dej. Dobře to je. Pojď. Dávej mu do těch nejbližších částí. Ne, jo. Pojď. Teďka se představuju bez celý hudby. Bez toho jak je. Pojď, Jo, no. Takže jsme to nedali. Takže já to nedal, pozor! Vyhrajem! Já si ten prostě nějaký povědomí, to mám moje babuška. Nejde. Je zouhaný.
Ej, bo mi párkrát to do hlavy. Ej, oni se na mě chcou lehnout. Jo,